to jednoduše jako organizátoři, protože se mnou u stolečku toho barového tady v kavárně v zákulisí je Martin Růžička, producent filmu Krajina ve stínu. Dobrý večer. Dobrý večer. Blahopřeji, vy jste převzal Českého lva. Je to pro z těch 15 nominací pro váš film už druhý Český lev. Ten první je? Ten první byl Za plakát a ten vlastně jsme dostali už hnedka, když se vyhlašovaly nominace, což už je pár týdnů za námi. No a teď tedy z těch 15 už druhá, takže ještě jednou gratulace. Vy jste se tak do toho Českého lva skleněného zamiloval, že jste říkal, že nevíte, jestli ho vůbec Petře Špalkové dáte. No, to bude ještě těžké rozhodování, tak ještě se nechme překvapit. Proč tady vlastně nemohla být s námi? Petra je na natáčení a nešlo to vlastně ještě díky těm opatřením, které jsou dnes tady kolem nás, tak to nešlo zorganizovat lépe. A našla si dobrou náhradu, tak si myslím, že to je v pořádku. Jsem rád, že jste se pochválil. Já musím ještě vysvětlit, vy jako hosté přicházíte bez roušky, my jako radiožurnál jsme tady s rouškou, byť bychom nemuseli, ale je to taková předběžná opatrnost, protože všichni máme čerstvý, tedy PCR test, takže bychom měli mít všichni negativitu. Co je pro vás důležité, co se týče Českého lva? Proč je to významná cena pro vás jako producenta filmu? Tak určitě vlastně ten svět je takhle nastavený, že ty ceny prostě hrajou svou roli. Můžeme se o tom myslet cokoliv, co chceme, ale je to prostě fakt. A vždycky, když vlastně žádáme na grantu nebo někde se vlastně prezentujeme, tak je to něco, co je jakousi vizitkou té naší společnosti. Kolik těch sošek ještě přibyde? Myslím dneska večer. 27 snad. Já myslím pro vás, pro ten váš film, ano, 15. Pro nás, ano. No tak dobře, tak přáním. Jo. Ne, jako samozřejmě přejeme si hlavně, aby ten film byl dobrý, což myslíme, že je. A věříme, že prostě ještě takové 3-4 ještě proměníme. Martin Růžička, uvidíme, tak budu držet palce, přeju hezký večer. Vám taky, naslyšenou. Já doufám, že teda se tady potkáme u nejlepšího filmu. Zatím.